Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 raní a půlnocí. Vítejte u prvních zářijových zpráv letošního roku. Nemůžeme začít jinak než prvním školním dnem. Navštívíme některé základní školy v Klatovech. Začneme v Plánické ulici. Pak zajedeme do Tolstého. A zakončíme na Masarykově škole. S naší kamerou jsme si nenechali utéct koncert skupiny Lord a jejich hosty Ukradené věci. Vydáme se i na setkání na Bartoloměji u Běšin. Michal Ambroš vystoupil s kapelou Hudba Praha na Klatovském náměstí. Před kapelou jim byla skupina Snickers. Na závěr vám ukážeme makovskou traktoriádu. Ve filmu týdne zařazujeme závěrečnou část komedie Divadla z Plánice. Na adrese z papírku, jsem však nenalazl vás, ale tuhle bláznivou bábinku s Viktorikem s papouškem jako bonus. Proboha, Jose, co jste mu to udělala, máti? No co, byl celý nemocný, když jsi se ztratil. Začalo mu vypadávat peří a když začal tak trochu smrdět, nechala jsem ho vycpat. Tak bože! To je návrat. Přišel jsem o Koseho, mého věrného přítele. Místo manželky jsem vyfasoval imbecilního manžela a jeho ženu, která je zároveň mojí ženou, která jako taková má tu pověstí největší rajdy v Paříži. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 21:30 večer. Magazín vás pozveme na zámecké slavnosti do Žichovic, kde vystoupil i Petr Bende. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Dalším hostem v limuzíně bude Veronika Kopřivová. A vy se koukejte, protože se konečně dozvíte něco z mýho reálného života. A ve filmu z archivu zazpomínáme na ryze letní Neckiádu. Nezdit se navštívil i sám slavný uvozovkách terorista Usáma bin Ládin se svojí maskovanou raketovou základnou. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.